Klikni na like. Tak klikos! Takže ahoj, já vás vítám u dalšího videa. Dneska tady máme, jak jste si mohli všimnout, tak máme v názvu, že budeme otevírat zase bedny. Tentokrát byl to úkol, měli jsme jich otevřít 50, ale já jsem se rozhodl, že udělám větší opening a otevřeme si jich rovnou 100+. Takže můžeme a rychlým přístupem, ale jeden háček. Já vám tady budu pak dávat to, kolikrát naplním třeba ten inventář a uvidíme, co nám všechno padne. Že na konci videa uvidíte všechno, co mi spadlo, protože to budu mít v šalkrech. Doufám, že to budou tak 4 inventáře, protože jsem si vyprázdnil celý inventář, aby se mi to tam vůbec vešlo. Protože máme toho tady fakt hafo, takže my se pustíme rovnou do naší věcičky. Takže jste ready, lidičky? Takže my si začneme otevírat od těch nejlepších bedínek až po ty, co můžete získat po tomto příkazu. Když dáte vote, tady si rozkliknete klikni pro hlasování, tak vám to otevře takovouhle stránku, kde máte svůj nick a tam prostě budete mít zadání, tam budete mít svůj nick. Když vůdnete, tak dostanete klíč, vůd klíč, který můžete každý 2 hodiny, každou tu stránku voutit, tak máte 3 klíče, hned během 1 hodin třeba, ty, co to hlasujete. Pak tady jsou vůd party klíče, který vám otevírají taky nějakou česku. Ty získáváte, když splníte celkově 100 hlasování během nějaký ty doby, kde tam jste. A pak dostanete tyto klíče, pak dostáváte ty vyšší, ale my si neřivotřem ty nejvyšší, a to jsou ty, co tady mám zrovna, tak jsou Beam. Dobře, otevřeme si teda ty Beam rychlým přístupem. 3, 2, neřiv si ukážem, co může spadnout. Vidíte to? Může mi tady spadnout Spawner, Trident, Beacon. Klíče na jiný ty, třeba na Bubble, to je ta vedle. A je ta vedle. Takže my si to rychle otevřem a to se dělá takhle. Vidíte, shiftem a pravým a získali jsme 1 shulker box, 1 trident a 1 beam bundle. No, takže my to nebudeme dál okecávat a jdeme do Frosty. Uděláme takto, mohl jsem ukázat, co šlo získat, ale získali jsme góry. Takže získali jsme 32 gold bloků. A teď jdeme na ty vault party creed česky. A získali jsme 1 klíč frosty a 1 klíč beam. Tož je dobré. Co jsme tady mohli všechno získat jinak? Koukejte. A dostal jsem další shulker box, takže už mám 5 shulker boxů, to si můžete všimnout, že už mám 5 shulker boxů, tak to je velmi krásné. Jinak tenhle ten je EVIP, ten můžete dostat z kitu, když si koupíte EVIP a ty další. Takže co se týče těch VT, kolik myslíte, že celkově využiju slotů na ten inventář? To jsem velmi zvědavý, co všechno dostanu. Takže jste lidičky ready, co dostanem? Jste ready? Takže 3, 2, 1. Joj. Takže nemáme žádnou votobednu, ale dostali jsme pak fakt mistrovský věcičky. No a zaplnil jsem si celý invent. Zaplnil jsem si celý invent tím, že jsem otevřel pár truhel, teda 100 truhel, rychlým tempem. No, takže co jsme všechno tady získali? Máme 16 diamondů! Máme 16 diamondů, moc bloky, ty moc jakoby nepoužíváme, ale jsou dobrý.
Získal jsem silk touch, moss bloky, taky nějaký ty botičky, ametyst, shardy, blok, copper, ref, pak 16 diamondů, chestplate, pak jsme získali další ozdobné bloky, spore, to jsou takový velký kitky, které můžete mít na stěnách. Pak jsme získali mending, smooth bazaltku, mystery boots, což je super, fortune trojku, mosa z bloky, fortune 3, protection 4. Oh, my jsme získali netherite scrapy. Yes, máme jeden netherite. No, pak jsme získali mending, nějaký ty voky, chestplate, kalkite, deep slate, block of the amethyst a silk touch. No a teď vám tady udělám krátký prostřih, jak rychle naplním jeden chakr a vrátím se zpátky pro ty zbylý česky. Protože nám spadlo hodně klíčů, takže nám spadlo 9 klíčů frosty, tož je zajímavé. Tak, a jsem doma, vidíte, že jsem doma, ale teď koukejte, takovýhle celý šalkr jsem zaplnil jenom z toho vybrání těch 100 beden. 100 beden a víc. Takže takhle mi to vypadá, ještě mi tady zbylo docela dost věcí v inventáři, takže my se vrátíme zpátky. Zpátky k vybírání. No. Jako jeden šalkr celých odměn máme teď. Takže my jdeme dál. Tak jsme zpátky u Truhel. A my si otevřeme zase ty nejlepší. Nemáme ten Empire, ale máme ty Beam. Vlastně jsem vám ukázal, co všechno může padnout. Tohle všechno může mi padnout. Takže my uděláme 3, 2, 1, go. No, a spaduje nám další šakry. Počkejte. Co měl ten jeden šakr v sobě? Jo, to je ten můj, ten jsem si říkal, co to je za šakr. Takže jsme získali další dva šakr boxy, to už je dobré, a byl to enchant. Pak tady máme další frosty. My si jedeme teda otevřít tu frosty, bednu. Ty frosty, 9 beden. Takže 3, 2, 1, otevíráme. No. No, máme 3 netherite. Získali jsme display emerald orečko. Block copper. No, získali jsme shine helmet. Jsme získali netherite. Enchantable, dvakrát. Leginy. A Golden Apple. A 16 dalších botů. No tak to je výborný. A získali jsme během toho další klíč, jak koukám. Získali jsme zase Beam, tak si ho jdem vybrat. Tak. A vybrali jsme si ho a získali jsme... Vybrali to další Shulker Box. Nebo... Dobře, takže si vyberem poslední tohoto dneška, si vyberem poslední věc, to jsou tyto Vute bedny, Vute party bedny a uvidíme, co získáme. O, získali jsme penízky, 1 000 000 penízků jsme získali. No a máme, co jsme to pak získali teď? Soul sand, písek normální a block copper. Výborně. Takže my se zase vrátíme domů. A celkově si zhodnotíme ty odměny. Co jsme všechno dostali. Takže mějte se zatím. Já jdu domů. Takže vy uvidíte za chviličku, co jsem všechno dostal. Nechte se překvapit. Jo? Je vám to jasný? Takže my jsme doma. My jsme doma a zase jsme si to přemýštili do Shulkerboxu. Takže máme tady celkový ten výběr. Tady vidíte, co jsme všechno dostali. Prostě výborný, že máme 4 netherite. Koukejte, tady mám 3 netherite ingoty. Tady mám jeden, co si můžu udělat.
a prostě super loot i ten Trident prostě. Hele, kdo by nechtěl Trident? Kdo by nechtěl Trident? A ještě k tomu armor mít. Kdyby náhodou se mi ten můj zničil, se na něj podívejte, já ho mám netherrightovej, takže kdyby se mi fakt zničil, tak já mám fakt náhradní, mám i docela dost shulker boxů, takže já jsem spokojený, takže a co jste typovali vy lidi, kolik byste mi typovali, že jsem naplnil inventářů, takže já bych tohleto ukončil, je to takovej úkol od vás, moc jsem vděčný za ten úkol. A kdybyste měli nějaký další, a ne, že mi tam napíšete 200 beden, to je jako bych hodně dlouho vůtoval, ale klidně bych to pro vás i natočil, jestli byste chtěli. Ale, tohle bylo všechno z našeho videa. Z tohohle videa hezkýho, krátkýho, takového, krátkýho, 10-minutovýho. Takže, rád jsem vám udělal radost, že jsem to splnil. Já mám radost z toho, že jsem získal takový dobrý věci. Prostě tak zadarmo nenajdete. Takže se mějte. Díky vám za zhlédnutí tohoto videa a u dalšího se mějte. Čauky, mňauky. Klikni na like. Tak klikáš!